mojí strany vám všem příjemný, pohodový celý školící den tady v Brně. V podstatě tak, jak už zaznělo a bylo předem prezentováno, tak moje dnešní téma, jak asi většina z vás chápe, je specifické a v mnoha aspektech do jisté míry i extremistické. Navíc nejenom v sportu jako takovém, ale především v oblasti takzvaných silově zaměřených sportů. Tedy rád bych předem, než se rovnýma nohama vrhnu na prezentaci zde připraveného tématu, zdůraznil fakt, že jsem si plně vědom toho, že budu prezentovat extrém. Sice extrém takový, který je v dnešní době globálně, tedy na celém světě, pod určitým trendem a je stále a stále více oblíbenější, byť ne až tak úplně v silových sportech, jakože spousta z vás, pokud se zajímáte jakýmkoliv způsobem o sport, ať už na aktivní, rekreační, výkonnostní, či třeba i profesionální úrovni, tak moc dobře víte, že tyto vegetariánsky až vegansky, či do extrému vitariánsky smýšlející tendence postihují spíše vytrvalostní sporty jako takové a tam bychom si samozřejmě o tom mohli povídat v mnohem širším rozsahu a potenciálu, ale tak nebo tak moje téma je veganství v silových sportech, tedy rád bych ihned ze začátku zdůraznil několik klíčových faktů. Za prvé, i přesto, že moje jméno na základě toho experimentu, který vám tady v závěru mého monologu odprezentuji, tak bývá často spojováno s veganstvím, tak rád bych uvedl věci na pravou míru, abychom takhle vzájemně věděli, či byli si vědomi toho, za prvé, co prezentuji, za druhé, proč to prezentuji a za třetí, z jaké platformy, myšlenko-filozofické platformy toto prezentují. Klíčové je, že prosím nejsem vegan, byť se mi tento směr líbí, velmi rád jezdím školit a přednášet do veganských sdružení a spolků. Moc jim v tomto směru fandím a snažím se tam navést nějaké ani nesnad nové teorie, ale spíše uvést ty lidi do těch správných kolejí, tak aby si tímto způsobem stravování neubližovali. Faktem je, že nejím maso, mám k tomu spoustu důvodů a výsledkem je taktéž fakt, že tento režim stravování mě jako individualitě vyhovuje. Faktem je, že jsem spáchal loni dvouměsíční experiment čistě a jenom a pouze na veganské stravě, kde jsem mimo jiné zjistil, že to mojí metabolické individualitě vyhovuje, což třeba koresponduje i s tím, že mám krevní skupinu A, ale to jsou věci, ke kterým se dostaneme až za chvíli. Faktem je, že jsem celý život sportoval, byl jsem orientován na silové sporty, konkrétně pokud vás to kohokoliv zajímá, tak to byla atletika, konkrétně jsem házel kladivem, kariéru jsem pak zakončil v oblasti arm wrestlingu a vzpírání, každopádně to už byly spíše takové perličky či třešničky na dortu. Klíčem je fakt, že jsem celý život sportoval a byl jsem masožravec. Navíc jsem se shodou faktorů narodil tady na Jižní Moravě. Několikrát do roka to byly zabíjačky. Byly dny a týdny, kdy jsem měl v rámci takzvaného objemu chvilky, kdy jsem třeba snědl za jeden den i kilo masa, takže vím, prosím, o čem mluvím. Vím, jak toto funguje na metabolismus při silovém zatížení. X let jsem trénoval dvoufázově, takže moje tělo prošlo určitým systémem zatížení a takzvané amortizace, kde následky za toto počínání si samozřejmě nesu z hlediska zdravotního dopadu dodnes. Každopádně zase jsou to věci spíše bokem. Mluvím o nich proto, abychom vzájemně si ujasnili to opět, o čem mluvím, za jakým účelem a z jaké filozoficko-myšlenkové platformy vycházím. Veganství v silových sportech je extrém, se kterým se až tak často v našem okolí nesetkáváme. Znova opakuji a zdůrazním to, co už tady zaznělo, je to stále typičtější pro vytrvalostní typy sportů, ale v oblasti silových aktivit je to spíše vzácnost jako taková. Zkusme se na celou problematiku podívat úplně, ale naprosto úplně od základu. Co je to veganství? Veganství je směr, stravovací, výživový směr, kdy takovýto člověk nejí žádné živočišné produkty. Když se budeme držet toho takzvaného středního proudu, tak
Bavíme se o tom, že vegan nejí maso, nejí ryby a mořské plody, nejí vejce a nejí žádné živočišné mléčné výrobky. Teď přemýšlím o tom, jak správně definovat takzvaného správného vegana, protože mám tu zkušenost a možná spousta z vás ji bude mít podobnou jako já, že spousta lidí se jednoho krásného rána probudí, sluníčko svítí, ptáčci zpívají. On, probuzen do duchovního světa, si uvědomí, že z morálních a etických důvodů se mu z ničeho nic přestane líbit, že se trápí zvířátka, zabíjí se živočichové, které pak my jíme, je to nějaká mrtvola, kterou konzumujeme. Prostě člověk se ráno probudí a zjistí, že vlastně nechce z etických a morálních důvodů jíst maso. Pokud se do tohoto osvíceného stavu probudí a skočí do něj rovnýma nohama, tak ještě sebou strhne lavinu smýšlení toho, že když už nebudu jíst maso, tak nebudu jíst ani mléčné výrobky a přidám k tomu ještě vejce a hurá, budu veganem. Úžasná povznášející myšlenka. Má to jeden základní problém, kámen úrazu. Já když ze dne na den z ničeho nic ve stravě něco vynechám a nic o té výživě nevím, tak to, co vynechám, mi způsobí takzvanou prázdnou díru v tom režimu stravování. A když tu prázdnou díru, ten prázdný prostor ničím nezaplním, tak moje tělo na základě všude přítomného zákona akce a reakce, ten platí všude v celém vesmíru, začne nějakým způsobem trpět. Jinými slovy tím chci naznačit, že existují na celém světě dvě skupiny veganů. Ti, kteří se do toho vrhli po hlavě a udělali z toho hurá akci, a ta menší skupinka, respektive hodně malilinkatá skupinka lidí, kteří se k tomu propracovali dlouhodobě, systematicky, cíleně, tedy takzvaně vědomně, pomalu adaptovali svoje tělo i mysl jako takovou na nový režim fungování, opět věci, o kterých se ještě budeme bavit, věděli, co dělají, věděli, proč to dělají a věděli hlavně, jak udělat, či jak provést tu změnu tak, aby jejich tělo a mysl nestrádali z hlediska nějakých potenciálně vznikajících šoků. A tedy následně z toho, že vznikají v těle různé zdravotní komplikace a poruchy. Takových lidí ale bohužel opravdu zlomek z celé té extremisticky smýšlející veganské globální populace. Byť znovu zdůrazňuji to, že těmto lidem nesmírně fandím, protože pokud byste kdokoliv z vás měli tu chuť si tento režim či způsob stravování vyzkoušet, vydržet u toho dlouhodoběji, sledovat zpětné vazby a reakce svého těla, tak zjistíte ve skutečnosti, o čem takovýto režim je. Protože když se na to podíváme historicky, tak v rámci doložené známé historie civilizace na tomto světě, kdo v rámci našich předků byli ryzí vegani? Byly to velmi vymezené skupinky jedinců, kteří byli většinou izolováni od společnosti, většinou inklinovali k nějakým buď filozofickým či náboženským směrům, tedy intenzivně pracovali s myslí, tedy meditovali, modlili se, či nazýváme to jakýmkoliv jiným pojmem a označením, pracovali na rozvoji svojí mysli a toto podporovali ryze veganskou stravou. Byli takto samozřejmě vnímáni v očích svého okolí jako extremisticky uzavřené skupinky. Tím, že dnes žijeme v moderním světě, máme tady globalizaci, máme tady internet, máme tady de facto moderní informační věk, všechno takhle máme tendenci vzájemně sdílet. Dochází k situacím, že se tyto de facto inovované názory na způsob nazírání tohoto světa masově rozšiřují, strhávají jedince, kteří mají tendenci fungovat v oblasti svého každodenního života v rámci emocí, tedy dělají z toho to, co už tady ode mě zaznělo, tedy takzvanou hurá akci. A pak bohužel dochází k obrovské spoustě problémů. Protože když se podíváme na to, co vlastně takový vegan
ryze vyprofilovaný vegan vůbec může jíst, tak samozřejmě vzniká otázka, zda jeho strava tím, že je tam absence masa, ryb, produktů, no, plodů moře, mléčných výrobků, pochopitelně živočišných mléčných výrobků a vajec jako takových, tak zda jeho strava není stereotypní, což je otázkou spíše nějaké filozofické úvahy, protože když se podíváme na to, co vlastně můžeme jíst, tak ano, začněme opět ze široka, postavme tu základní platformu toho správného, racionálního způsobu uvažování, položme si otázku v oblasti výživy. Kdo to vlastně člověk je ve vztahu k výživě? Mě třeba osobně, byť zase nechci tady tlačit, tak jak opakovaně tady kolega doktor Forst zdůrazňoval, vlastní názory, které mohou být, či de facto populačně jsou naprosto irelevantní, protože jsou staženy k mojí vlastní individualitě. Ale kdo to je člověk? Člověk ve vztahu k výživě, mně osobně se velmi líbí pojem všežravec. Ne ve smyslu filogenetickém, tak jak známe všežravce z živočišné říše, ale všežravec z pozice významu slova, kdy jsme schopni a současně ochotni doslova a do písmene sežrat cokoliv a tohle cokoliv i strávit. Z této pozice je člověk všežravec. Má úžasnou adaptivní schopnost a vztah k stravě jako takové. Jsme všežravci. Když já z nějakých důvodů, ať už zdravotních, či vědomě cílených, systematických, vyloučím ze stravy jakoukoliv složku, můžu to udělat bez jakýchkoliv problémů s jednou jedinou podmínkou, že vím, čím ten prázdný prostor, čím tu díru nahradím. Když vynechám veškeré živočišné produkty, opět vzniká otázka, nebude ta strava stereotypní? Odpověď zní, podívejme se na to, co vůbec máme možnost jíst, protože když se takto budeme dívat na to, jak to v praxi funguje, jak funguje způsob myšlení zprůměrovaného člověka této společnosti, když se zeptáte kohokoliv ve svém okolí, co vlastně můžeme jíst, zkusme to nějak rozškatulkovat a skategorizovat. Málo kdo vám vyjmenuje všechny skupiny potravin, a to jenom z důvodu toho, že o té stravě de facto vůbec nic neví. My, když se na to podíváme systematicky, chcete-li levohemisféricky, máme možnosti konzumovat obiloviny. Víme, že je dělíme na lepkové, bezlepkové. Máme k dispozici luštěniny, široké spektrum druhů, dovážených z celého světa. Máme k dispozici zeleninu, máme k dispozici ovoce, ořechy a semena a houby. Těchto 6 základních skupin z rostlinné říše, byť samozřejmě houby jako botanické rostlinky samozřejmě nejsou, je to vlastní říše, těchto 6 neživočišných skupin potravin máme možnost jíst různým způsobem. Technologicky upravovat, různým způsobem kombinovat, z čehož mi vzniká obrovská spousta možných variant a kombinací, jak nutričních, tak z hlediska těch charakterových vlastností potravin, tak jak je umíme holisticky hodnotit, tak vzniká nepřeberné množství různých možností, u kterých není možné tvrdit, že by byly stereotypní. Jinými slovy, první postulát, který ode mě tady zazní, je ten, že strava veganů není stereotypní. Umí být velmi pestrá za předpokladu, že za prvé vím, co mám jíst, za druhé vím, jak to mám jíst, za třetí nejsem líný, zvednu svůj zadek ze židle a jdu si koupit do nejbližšího obchodu, jakože pokud žijeme alespoň v nějakém středně velkém městě, tak ta dostupnost té široké palety potravin i pro vegany samozřejmě k dispozici je. Není možné tvrdit, že vegan v dnešní době, a mám tím na mysli tuto aktuální dobu, by nějakým způsobem strádal z hlediska plnohodnotnosti zajištění živin. Kdybychom se vrátili o nějakých 8, 10, 15, 20 let zpátky, to by byla jiná písnička, protože tak, jak se za chvíličku budeme bavit o tom, jakým způsobem je možné v oblasti vegansky smýšlející populace dodat plnohodnotně co nejširší spektrum všech důležitých živin, tak před těmi 8, 10, 15, 20 lety spousta potravin, které dnes vegani mají za základ stravy v oblasti plnohodnotnosti, ať už třeba zastoupených aminokyselin, ať už zastoupených mastných kyselin jako takový, tak tady nebyly. Dneska jsou relativně i dobře cenově dostupné, perfektně technicky a organizačně dostupné. Takže
Druhý postulát tady zní, vegan v dnešní době nemusí strádat a nemusí trpět nedostatkem, ať už objemu, či kvality živin jako takových. Když se podíváme reálnýma, realistickýma očima na běžně prezentovaná fakta o tom, jak vypadá strava veganů, a zatím prosím, bavím se obecně, ještě jsem se nedostal ke sportu, k tomu se samozřejmě průběžně informačně prokoušeme, tak podívejme se na běžně prezentovaná fakta. Vegani za předpokladu, že vědí, co dělají, chtějí se stravovat racionálně a plnohodnotně, tak je možné o nich říct, že ve stravě mají dostatek sacharidů, to jsou ty přednosti, které tady shrníme. Dostatek sacharidů, u nichž bych definoval tu charakteristiku tak, že mají přiměřenou hodnotu glykemického indexu, což samozřejmě vzniká otázka, co znamená pojem přiměřená hodnota. V podstatě vegani mají jednu obrovskou výhodu, a to takovou, že za předpokladu, že neulítnou nějakým extremistickým směrem, což samozřejmě je možné, i když ne až tak často v praxi se objevující, tak hodnota glykemického indexu jejich stravy je v naprosto optimálních parametrech, optimálních rozptylech. Dokonce bych si troufnul říct, že v některých směrech možná až příliš zbytečně nízká, což je dáno relativně vysokým poměrovým zastoupením vlákniny, což je bod číslo 2, což zatím vnímáme jako fakt. Já se o vláknině ještě dnes budu bavit a budu o ní hovořit v souvislosti toho, že za prvé má svoje pozitiva, má svoje klady, a za druhé faktu, že vláknina, pokud je v přebytku, tak nám může v mnoha aspektech škodit, což u veganů, obzvlášť sportovců, se tyto projevy umí objevovat a projevovat v poměrně rozsáhlé míře. Takže jednoznačně dnes ještě na to upozorním. Každopádně, když to zatím shrneme v mezifázi, vegani mají obecně dostatek sacharidů, tedy jejich stravu musíme technicky vzato nazvat jako typicky a ryze vysokosacharidovou, mají dostatek vlákniny, možná v některých situacích až přebytek, mají relativní dostatek tuků, i když to je otázkou do diskuze, tam záleží pak na tom, jakým způsobem ta jejich strava je nastavena, to znamená, zda nějaké skupiny potravin preferují, či samozřejmě nikoli. Pokud mají zajištěn dostatek přísunu či konzumace ořechů a semen, tak tam většinou nevzniká nedostatek tuků, právě naopak, jejich relativní dostatek někdy až z hlediska nějakého zprůměrovaného statistického vyhodnocení mírný nadbytek, i když to je zase otázka do nějaké diskuze. Faktem ale je, že v oblasti příjmu tuků vegani vedou v tom směru, že nemají přebytek nasycených, což v oblasti dnešních moderních trendů výživových teorií víme, že je potřeba nějakým způsobem mít množství nasycených tuků vědomě pod kontrolou. U veganů dominují tuky nenasycené, pak už záleží na tom, jak si s tou výživou budou hrát, tak, aby byly rádoby v optimálních poměrech omega-3, omega-6, omega-9, což u veganské stravy lze systémově nastavit. Jednoznačně můžeme říci, že racionálně jednající vegan, či racionálně stravující se vegan jako takový, má ve stravě dostatek vitamínů, minerálů, antioxidantů, obecně použijeme pojem fytochemikálií, tedy jsou oblasti ve výživě, u kterých vegani jednoznačně nestrádají. Samozřejmě, pokračujeme dál v běžně prezentovaných faktech. Existují potenciální nedostatky v oblasti výživy a zatím se zaměřujeme primárně na ty nutriční charakteristiky, což je oblast charakterových vlastností potravin, které běžně jíme, která nás v této části populace, tedy v evropsky smýšlející, racionálně smýšlející populace, nejvíce zajímá. Může u veganů existovat, i když faktem je, že
většinou ne, že může, ale existuje nedostatek bílkovin, což je zase otázka do diskuse, protože záleží na tom, co znamená dostatek bílkovin a co znamená nedostatek bílkovin. Tak jak už tady zaznělo od doktora Forsta, my v podstatě nevíme a nikdo nám neřekne, jaký je ideální, optimální příjem bílkovin. Víme, že existuje nějaká proteinová malnutrice, víme, že když příjem bílkovin klesne pod nějakou kritickou hranici, což většinou se jedná o nějakou formu zázraku, že vůbec k tomu v dnešní blahobytné společnosti dojde. Ve společnosti, kdy máme možnost si koupit dostatek čehokoliv, tak není úplně typické, aby vznikl kritický nedostatek bílkovin. Faktem ale je, že když množství bílkovin klesne pod určitou hranici, startují se katabolické pochody, které jsou o to výraznější u sportovců, na což dnes ještě přijde řeč, tedy záměrně zdůrazňuji fakt, že může u některých veganů vznikat stav nedostatku bílkovin. Zatím neřešme jejich kvalitu, řešme jenom objem, protože čím více je fyzicky sportovec zatěžován, a samozřejmě počítáme tam i psychosomatickou platformu, čím více je sportovec pod zátěží, psychickou i fyzickou, tím ta spotřeba bílkovin až po určitou hranici roste. Vegani mohou mít v rámci přirozeně nastavené stravy, zatím nepočítáme suplementaci jako takovou, teoretický problém dostat do těla dostatek bílkovin za předpokladu, že sportují. A tady udělám jednu výjimku, či vsuvku jako takovou. Za předpokladu, že dominantně anaerobně sportují. Protože my v dnešní době víme, že pokud vytrvalostně laděný sportovec přejede na veganskou stravu, ten přechod nebude skokový, šokový, ale bude průběžný a tělo i mysl se bude adaptovat, takže ta výkonnost těch sportovců, a já na to dnes v rámci nějaké sumarizace těch mých vlastních výsledků mého experimentu ještě poukážu, my víme a máme prokázáno, a ty trendy jsou jasně transparentní, ať už v oblasti atletiky jako takové, z hlediska třeba maratonců, ať už v mnohem větší míře a rozsahu u cyklistů jako takových, tak ta výkonnost jako taková tam roste po přechodu na veganskou stravu, která je správně koncipovaná. Jsou to v dnešní době trendy a těch příkladů sportovců, kteří takto fungují, je obrovská spousta. Naštěstí samozřejmě, protože bavme se reálně, jedna věc je teorie, jakože víme, že papír snese všechno. Druhá věc je to, jak tu teorii vezmeme, jaké mosty mezi tou teorií a praxí postavíme a jak ji aplikujeme do reálné praxe, protože to, co děláme v praxi jako takové, ve vlastním reálném životě, zdaleka nekoresponduje s tím, co hlásají jednotlivé teorie. Ale opět trošku přebíhám událostem, k těmto věcem se za chvíli ještě dostanu. Každopádně zpátky k té mojí či mnou nastavené přímé myšlenkové linii. U veganů obecně může být nedostatek, objemový nedostatek bílkovin, který jako problém roste v oblasti silových sportů, u kterých obecně víme, že ta potřeba bílkovin je tam výrazně až o několik desítek procent vyšší než u aerobně laděných sportovců. Běžně se prezentuje v literatuře riziko dlouhodobého deficitu vitamínu B12, což je otázka do velmi žhavé až divoké diskuze, kde myslím si, že tuto problematiku zcela určitě někdo z vás v rámci diskuze otevře. A může vzniknout riziko deficitu některých prvků či minerálů. Nejčastěji se hovoří o železe. Faktem je, že praxe ukazuje, že když bychom to brali statisticky, tak v rámci přechodu z takzvaného masožrouctví či všežrouctví, když to řeknu tak, jak jsme dnes začali ladit tu naši společnou filozofii, tak při přechodu z toho běžného režimu stravování na veganské se běžně stává to, že klesají hodnoty železa. Ony klesat nemusí za předpokladu, že tu stravu správně nastavím, což nastavím správně v okamžiku, když vím, jak. Tedy za prvé, jaké potraviny konzumovat, za druhé, jak je kombinovat, za třetí, jak s nimi technologicky v kuchyni pracovat, protože i od toho, co se odvíjí celkový metabolismus, nejenom samozřejmě železa samotného, ale všech živin jako takových. To jsou, dejme tomu, že shrnuta základní, běžně prezentovaná a myslím si, že v dnešní době asi všem dobře známá fakta. Zkusme se teď podívat na veganství jako takové v souvislosti se stravováním z takzvaného holistického úhlu pohledu. Chcete-li česky řečeno
z celostního úhlu pohledu. Protože my celou dobu tady zatím mluvíme o tom, jak moc jsou důležité živiny, tedy jak moc je důležitý nutriční potenciál stravy. Faktem ale je, že výživa jako taková neposkytuje jenom energii nutnou pro fungování našeho těla a samozřejmě živiny jako takové, ale disponuje i dalšími charakteristikami, které se silně vyplácí brát v potaz. Kromě toho, že to, co jím, ať je to cokoliv, obsahuje nějaké živiny, které moje tělo umí metabolizovat a používá je k tomu, k čemu samozřejmě aktuálně potřebuje. Kromě toho, že jíme především proto, abychom dodali energii nutnou k fungování principu života jako takového, tak strava, kterou jíme, poskytuje či disponuje nějakou hodnotou glykemického indexu, což mluví o tom, co to je glykemický index, co je to glykemická nálož, si myslím, že v dnešní době racionálně vzdělaných jedinců této společnosti v oblasti stravování a zdraví je v celku zbytečné. Natož tak u vás, lidí zaměřených více na sportovní výživu, kde samozřejmě práce s hodnotama glykemického indexu je alfou omegou sestavování celého jídelníčku. Měli bychom mimo jiné brát v potaz i to, jakým způsobem ta strava jako taková je stravitelná. Jakože já se omlouvám, já tady trošku jsem naskočil do rychlejšího tempa. V podstatě vezmu to ještě jednou od základu, ať tam ten prvek holistického pojetí a vnímání i z vašeho úhlu pohledu opravdu je dán a vnímán. Beru-li v potaz obsah živin, tak jsem schopen vám argumentovat tím, že v rostlinách najdeme úplně vše důležité. Samozřejmě s otázkou, v jakých poměrech, s jakou dostupností, jak z hlediska biologické využitelnosti, tak samozřejmě organizační dostupnosti těch potravin, ale obecně platí, že v rostlinách jsou dostupné všechny živiny, které tělo nezbytně potřebuje k nejenom běžnému fungování, ale i taktéž podávání adekvátních jak mentálních, tak fyzických výkonů. A já vám pak v rámci finále dnešního mého monologu poukážu i nějaké konkrétní sportovce, které jsou, myslím si, že ukázkovým až zářným příkladem toho, kam je možné v oblasti veganství zahnat výkonnost v silových sportech do extremistických pojetí. Takže obsah živin z hlediska nastavení veganského jídelníčku by neměl být problém za předpokladu, že vím, jak ten režim kombinovat. Co se týká energetické bilance, tedy poměru mezi příjmem a výdajem energie, tak to je věc školáckého rázu, se kterou by si měl vědět v dnešní době prakticky každý člověk. Opět budu vám tvrdit, že neměl by být pro nikoho problém za předpokladu, že se chce stravovat vegansky, nastavit jídelníček tak, aby byl energeticky dostačující. Tedy tato charakteristika, tato vlastnost stravy by měla být naprosto v pohodě. Co se týká parametrů glykemického indexu, o tom už tady v krátkosti řeč byla. Vegani jako takoví mají tu výhodu, že s výjimkou nějakým způsobem extrémně technologicky upravených potravin, které by samozřejmě obsahovaly příliš vysoké poměry jednoduchých forem cukru, navíc ještě těch synteticky připravovaných, tak u většiny veganů tento problém není. Tedy pokud budu mluvit o veganské stravě, která je takzvaně přirozená, tak je nastavená přirozeně na hodnoty glykemického indexu oscilující mezi nízkýma až středníma parametrama. S výjimkou některých přírodních sladidel, jako jsou sirupy a med, to prakticky téměř nepřesáhne těch pomyslných 75 a 70 jednotek. Takže hodnota glykemického indexu je v pořádku s výjimkou situací u sportovců, kdy víme, že sportovci rádi, ať už v oblasti aerobně či anaerobně zaměřených trendů u vysokosacharidových režimů stravování, mají tendenci do sebe dodávat rychlé zdroje energie, což samozřejmě jak si obnáší fakt, že takovýto rychlý zdroj energie má vyšší hodnotu glykemického indexu. U veganů v tomhle směru není problém, ať už se jedná u těch opravdu ortodoxně zaměřených používat čerstvě lisované ovocné či zeleninové šťávy, což v dnešní době je trend fresh juiceů obecně, takže ani ta dostupnost si myslím, že by problematická být neměla. Posuňme se dále. Stravitelnost. Stravitelnost je faktor, o kterém se vedou
zajímavé vědecké diskuze, kde spousta vědců se snaží tyto faktory měřit a číselně vyhodnocovat, což přiznejme se jim i poměrně s úspěchem daří, protože víme, že existují pojmy, jako je specificko-dynamický účinek, který byl už před dávnými lety nahrazen pojmem dietou indikovaná termogeneze. V podstatě nebudu na vás házet cizí pojmy. Jedná se o takzvanou stravitelnost potraviny, neboli množství energie, kterou můj trávicí trakt musí investovat do toho, aby strávil, zpracoval, rozložil, zmetabolizoval to, co běžně tou stravou přijmu. Každá potravina, či každá surovina, a následně samozřejmě každá potravina či pokrm, má jinou úroveň náročnosti trávení. Víme, že nejnáročněji stravitelné jsou bílkoviny, náročněji jsou ty živočišné, méně náročně rostlinné, byť ten rozdíl mezi nimi není až tak moc dramatický. Dokonce máme spočítáno, že proto, aby můj lidský trávicí trakt strávil nějakou dávku bílkovin, tak je nucen vzít až 30 % energie obsažené v té bílkovině, jenom proto, aby ji strávil. Takže v okamžiku, kdy si dám dobře ugrilovaný steak, který mi dobře dlouho leží v žaludku, a já jakožto, dejme tomu, že sportovec, mám velmi dobře kvalitní, stabilní pocity v oblasti centra autonomní nervové soustavy, neboli v mém žaludku, jakože cítím sílu, cítím stabilitu, už moc neřeším to, že cítím únavu, což je dáno jaksi tím zatěžujícím faktorem procesu trávení. Málo kdo si uvědomuje, jak moc důležité je potřeba kalkulovat s faktorem stravitelnosti, obzvlášť v oblasti vrcholového sportu, kde když máte jedince, který trénuje 2x denně, tedy dvoufázově, tak je to člověk, jehož tělo se snaží za každou cenu ušetřit kdejakou kalorii, kterou použije pro regenerační pochody. Když to zaplácnu kvalitním stejkem, 200, 300, 400 gramovým, u silových sportovců nic neobvyklého, co se stane? X hodin můj trávicí trakt intenzivně pracuje na tom, aby to celé rozložil, zmetabolizoval, to mi stojí balík energie. Té energie, kterou můžu použít pro jiné pochody. Ať už mentální, či emoční, potažmo ty fyzické, fyziologické. Takže stravitelnost je faktor, který hraje velmi důležitou roli a v oblasti holistického nahlížení na veganství mají vegani jednu velkou výhodu. Tím, že nekonzumují živočišné bílkoviny, které jsou náročně energeticky stravitelné, energeticky časově, tak uspoří nemalý balík energie. Nejsou tak unaveni samotným procesem trávení potravy. To je jejich velká devíza. Samozřejmě obecně platí, že to, co je z jednoho úhlu pohledu takzvaně dobré, tak z jiného úhlu pohledu může disponovat určitými nevýhodami. I k tomu se dnes ještě dostaneme. Pouze poukazuji na fakt, že z toho celostního pohledu faktor stravitelnosti hraje u veganů poměrně nemalou významnou roli. Další faktor, který se, neříkám, že často sleduje, spíš se o něm víc diskutuje až kecá, a to jak na laických, tak i rádoby odborných úrovních, je něco, čemu se říká acidobazická rovnováha. Něco, co je spoustou odborníků na výživu a zdraví i třeba z oblasti klasické ortodoxní medicíny vehementně popíráno, že je to nesmysl a že to nefunguje. Tedy něco, co je bohužel nepochopeno ve své pravé podstatě a principu, kde opět nemám dostatek času a prostoru pro to, abych tady vysvětloval detailně, co znamená, co obnáší acidobazická rovnováha či takzvané acidobazické tendence vedoucí buď kyselinotvorným nebo zásadotvorným směrem, jak moc výrazným způsobem do toho vstupuje výživa, jakože ano, ona vstupuje do acidobazických dějů v organismu nemalou měrou vedle dýchání a samozřejmě emoční stability. Podle toho, co jím, a za druhé, jak to jím, jsou dva klíčové faktory ve stravě. Podle toho, co jím a jak to jím, od toho se odvíjí i tendence v oblasti acidobazické rovnováhy. A faktem je, že když vynechám ve stravě živočišné produkty, tak
A samozřejmě další podmínka je potřeba, aby ta v tomto případě vegansky koncipovaná strava byla skutečně pestrá, rozmanitá, plnohodnotná a racionální, byť samozřejmě chápu, že používám až příliš politicky zobecněná slova a pojmy, tak za těchto podmínek je možné tvrdit, že tělo sportovce, stravujícího se vegansky, není tak intenzivně zatěžováno kyselinotvornými acidobazickými tendencemi při procesu trávení té stravy, jako u člověka, který konzumuje jakékoliv živočišné produkty. Jsou tam určité rozdíly, znova opakuju, obtížně se to měří, obtížně se to vyhodnocuje, nejlépe to poznáte na vlastních pocitech, což je samozřejmě zoufale jaksi neobjektivní názor či nevědecký názor jako takový. Bohužel je to charakteristika, je to faktor, a nebudu tady mluvit o nějakém měření pH moči pomocí lakmusových papírků a tak dále, což prosím nemá žádnou souvislost s tím, o čem tady mluvím, z hlediska uceleného pojetí acidobazické rovnováhy jako takové. Takže acidobazická tendence, neříkám, že je zásadotvorná, to v žádném případě, to je příliš silný pojem, ale u veganů jako takových má tendenci jít trošku smysluplnějším směrem. Další faktor, který má smysl hodnotit u stravy, je termický vliv, či chcete-li termický dopad, což je de facto pojem či hodnocení, který vychází z původních principů tradiční čínské medicíny a de facto zjednodušeně česky volným překladem znamená, že to, co jím, potažmo každá potravina, kterou mám tendenci jíst a kterou já nějakým způsobem technologicky či tepelně upravím, má tendenci po té, co ji pozřu, vyvolávat v mém těle pocity buď tepla nebo chladu, případně tzv. Termické neutrality. Tyto pocity jsou vyvolávány širokou řadou různých faktorů. Není možné říci, že za to odpovídá pouze jeden prvek či jeden faktor jako takový. Já tu termiku můžu ovlivňovat různými, jak už zaznělo, technologickými postupy, můžu ji ovlivňovat dokonce i způsobem konzumace stravy jako takové, kombinací jednotlivých surovin, výrazně ji můžeme ovlivňovat používáním koření a tak dále a tak dále. Každopádně termika má vliv, termika potravin má zásadní vliv pro to, jak se bude chovat moje autonomní nervová soustava. Jakože já tady na delší chvíličku zastavím, koukám na vás, jak koukáte na mě a teď intenzivně v rámci svého monologu přemýšlím, zda mi všichni rozumíte. Nikdo nic neříká, což je ještě děsivější, než jsem tu otázku předtím položil. Je to aspoň trošku stravitelný, než budu pokračovat dál? Dobře, nikdo se nehroutí, super. Zkusme na to i takzvaně od lesa. Něco s ním, cokoliv. Dostane se to do žaludku. Žaludek to začne zpracovávat. V oblasti žaludku, tedy mého trávicího traktu, se nachází centrum něčeho, co medicína nazývá autonomní nervová soustava. Byť dlouhá desetiletí byla samotná medicína přesvědčena o tom, že autonomní nervová soustava nemá vlastní centrum, tak jako centrální nervová soustava, jejíž centrem je mozek a mícha. Každopádně autonomní nervová soustava, kterou dělíme na sympatickou a parasympatickou část, tak největší soustava těch nervových propojení se nachází v oblasti našeho solaru, tedy v oblasti centra trávicího traktu. V dnešní době dokonce existuje vědní obor, kterému se říká neurogastroenterologie. Pokud si píšete, tak ani si to nepíšte, je to vcelku zbytečné. Je to vědní obor, který se zabývá vztahem mezi tím, co jíme, a dopadem na emoční chování našeho těla. Neboli, opět, zpátky do praxe. Já něco sním a mě to udělá takzvaně buď dobře, anebo špatně na žaludku. Když si položíme jednoduchou otázku, proč vlastně jíme a odsuňme bokem odpověď, protože to obsahuje živiny, které nutně potřebuji, a protože to obsahuje energii, bez které bych nemohl vůbec existovat na tomto světě. Když si položíte otázku, proč vlastně jíme, tak vám 99% lidí odpoví naprosto upřímně a nevinně, no protože mi to chutná. Nebudete nikdy jíst jídlo, které vám nechutná. Když vám to nechutná, tak to v podstatě znamená, že centrum vaší autonomní nervové soustavy vysílá do mozku zprávy, že to jídlo z nějakých důvodů, a neřešme jakých,
není v tento okamžik pro moji individualitu úplně košer. Není to úplně tak až moc dobře. Je to logické. Nejíme jídlo, které nám nechutná. Ani malé děti, ani my dospělí. Ano, jsme schopni se takzvaně zakousnout, zabejčit a v rámci nějaké předepsané diety, buď mnou samotným nebo nějakým rádoby odborníkem, já vydržím jíst jídla, která mi běžně nechutnají, které běžně nekonzumuju, týden, 2, 3. Při přísných dietách, což si myslím, že pokud mezi vámi sedí asi kolik kulturisti, kteří tuto schopnost zahnají do extrému, tak jsou schopni vydržet i déle a to vám samozřejmě potvrdí. Ale nejsme dlouhodobě ani schopni, ani ochotní jíst jídlo, které nám nechutná, protože autonomní nervová soustava vysílá skrze nervová propojení a samozřejmě patřičnou tvorbu hormonálních látek do mozku informace o tom, jak moc dobrá ta strava pro mě aktuálně je nebo není. A přesně toto platí i o termickém efektu. Ty pocity tepla nebo chladu po té, co sním konkrétní potravinu, se šíří po těle skrze autonomní nervovou soustavu. Přiznejte se dobrovolně. Má někdo z vás osobní zkušenosti s něčím, co nazýváme syndrom studených končetin? Chcete-li český symptomživost? Za to může nerovnováha, výborně, děkuji, za to může nerovnováha mezi sympatickou a parasympatickou částí autonomní nervové soustavy, což my jsme mimo jiné schopni do jisté míry a v určitém rozsahu ovlivnit i tím, co jíme. Za to může termický vliv potravin. Všichni víme, že když sním hrst chili papriček, že potom nebudu klepat kosu. To ví úplně každý. Víme, že když si dám pivo, no tak mě to pěkně schladí nebo osvěží. Každá potravina má nějaký termický dopad s výjimkou určitého spektra, které jsou takzvaně termicky neutrální. Má to jednu vadu na kráse. Toto za prvé není možné měřit, tedy nějak číselně absolutně vyhodnocovat. Za druhé, u každé individuality to funguje jinak. Viz příklad už před chvílí uváděných chili papriček, kde existuje skupinka šílenců na celém světě, kteří v konzumaci těchto extremisticky horkých potravin pořádají různé šampionáty. Takže to, čím se oni rozcvičují a zahřívají, tak to by normálně zabilo zdravého člověka. Každý jsme posunutí trošku někam jinam. Pouze chci poukázat na fakt, že termika jako taková funguje a pokud ji vztáhnu na veganství, tak obecně platí, že většina veganských jídel, byť to takhle být nemusí a za normálních okolností, většina veganských jídel má buď osvěžující nebo ochlazující charakter. Tedy chci tím naznačit jednu malou vadu na kráse v oblasti toho holistického vnímání, a to takovou, že pokud člověk přejde na veganský režim, velmi často se setkává s tím, že se u něj objevuje už před chvílí zmiňovaná zimomřivost. Což je dáno nejenom a pouze, ale mimo jiné i tímto termickým vlivem konzumovaných potravin. Pojďme dále. Další charakteristika či vlastnost, faktor u potravin, které jíme, opět půjčme si je z východních filozofií. Jsou to takzvané energetické tendence, které myslím si, že většina z vás zná pod čínskými pojmy yin a yang, což na straně jedné je dobře, že tyto pojmy známe. Na straně druhé jedna velká tragédie celého západního světa spočívá v tom, že přejímá východní filozofie, aniž by jim rozuměla. Zásadní nedorozumění spočívá v tom, že všichni známe symbol yinu a yangu, tyto pojmy si myslím, že už zdomácněli i v našem jazyce. Problém je v tom, že kdybyste je měli sami vysvětlit, tak jsem schopen garantovat, že narazíme na těžkou rétorickou bariéru. Z jednoho prostého důvodu. Z důvodu historického, kulturního, to filogenetického vývoje společností na východě, tedy Aziatů, došlo k tomu, že ty pojmy, které oni používají ve svých jazycích, a bavme se teď konkrétně o Číňanech, tak v mnoha směrech jsou multivýznamové, multifunkční, což platí i o těchto dvou uváděných, yinu a yangu. Pojem yin
neznamená ve volném překladu jeden výraz nebo dva výrazy. On slučuje několik charakteristik. On označuje to, že ta potravina, pokud ji sním, a nemusí to být jenom potravina, že jo, jedná se o energetické tendence příslušející k fungování celého tohoto vesmíru. Takže jedná se o to, že ta tendence, pokud ji označíme jako yin, je pomalá, uvolňující, stoupající, odstředivá, ochlazující. Má to spoustu významů a pak, že jo, evropsky uvažující člověk, který má nějak nalajnovanou rétoriku a způsob používání konkrétních výrazů, přemýšlí, co to vlastně znamená. Pro zjednodušení, byť je to velmi markantní zjednodušení a není úplně ideální samozřejmě, zkusme se dohodnout na tom, že pojmu yin přisoudíme český výraz uvolňující a pojmu yang buď koncentrující, anebo zpevňující. Znova zdůrazním, není to úplně ideální překlad jako takový. Každopádně, když jej vztáhneme, tyto pojmy, k stravě jako takové, tak obecně platí, že veganská strava jde spíše tendenčně do yin směrů, kdežto třeba masožroutská do yang směrů. A od toho se odvíjí fungování metabolismu, od toho se odvíjí samozřejmě u sportovců regenerace jako taková, od toho se odvíjí výkonnost. Budu ještě dnes o tom mluvit. Pouze je dobré, abyste věděli, že takovéto pojmy a charakteristiky existují, je potřeba s nimi počítat, protože když s nimi počítat nebudete a z jakýchkoliv důvodů, ať už experimentálních, či třeba filozofických z hlediska tendence změnit svůj život, se přeorientujete na vegetariánství nebo vegánství, pokud s těmato charakteristikama nebudete kalkulovat, předem vám garantuju, že špatně dopadnete. Jak výkonnostně, tak samozřejmě i zdravotně. Pochopitelně není to všechno z těch vlastností stravy. Už tady jednou zaznělo, že hlavním důvodem toho, že vůbec jíme potraviny a hlavním důvodem toho, proč si vybíráme to, co si vybíráme, je chuť potravin. Nebudeme nikdy jíst to, co nám nechutná. Jsme zvyklí na maso, jsme zvyklí na mléčné výrobky, jsme zvyklí na vejce, mimo jiné i chuťově, samozřejmě z různých důvodů, nejenom zdravotních, spousta lidí některé z těchto zástupců nekonzumuje. Ale pokud bude mít kdokoliv tendenci a chuť přejít na veganský způsob života, musí kalkulovat i s chutí potravin, protože první faktor, nebo jeden z prvních faktorů, které zaznamenáte, bude změna chuti, že vám v tom jídle bude něco chybět. A budete přemýšlet, jak já nahradím to vepřoknedlo zelo. Mě v tom žaludku, byť jsem tam nacpal obiloviny, luštěniny, je tam spousta vlákniny, zelenina, je tam antioxidanty, je tam všechno, pořád mi tam něco chybí. Rozepíšete si to na papír, spočítáte to energeticky, spočítáte to nutričně, všechno to zapadá do těch správných tabulek, ale váš žaludek říká, pořád mi tam něco chybí. Jak nahradit tu flákotu? Chuťově. Takže i chuť jako taková je výrazným faktorem rozhodujícím o tom, zda jsem schopen tendenčně v tom stravovacím režimu někam jít, či nikoli. No a samozřejmě posledním faktorem, ať uzavřeme toto rádoby holistické pojetí a povídání, je objem stravy, tedy kolik toho jím. Je potřeba si prosím uvědomit jednu zásadní věc a to, co teď řeknu, tak opět přejdu do praxe, krachuje na tom spousta vegetariánů a veganů. Především ve sportu. Je to objem stravy. My jsme zvyklí, náš žaludek je zvyklý pojímat určitý objem. Někdo jí normálně, někdo se doslova s prominutím nažere. Každý máme jinou roztažnost toho žaludku, jinou schopnost adaptace a samozřejmě ochoty zahnat to do nějaké formy extrému. Ale jsme dlouhodobě zvyklí na nějaký objem stravy. Jakmile já vynechám živočišné výrobky, musím si uvědomit, že oni jsou koncentrovaným zdrojem bílkovin, koncentrovaným zdrojem yang tendencí, tedy když je vynechám a chci je stejným objemem nahradit rostlinnou stravou, tak to v životě neudělám. Protože v těch živočišných produktech je toho více na jednotku objemu. V podstatě řečeno ještě jinak jsou těžší než ty rostlinné zdroje. Takže pokud chci přejít na vegetariánství či veganství, musím se smířit s tím, že je potřeba zvýšit objem stravy jako takové, abych dodal tělu vše, co ono potřebuje z hlediska tohoto přechodu. Spousta lidí si to neuvědomí, jí objemově stejně a najednou zjistí, že i když teoreticky ten jídelníček vykazuje nějaké poměry makroživin, tak jak by správně měly být, tak jsou unavení, jsou malátní,
Sportovci začnou pomaleji regenerovat, klesá výkonnost. Je to dáno tím, že jim chybí dostatečný objem stravy. Je nezbytně nutné si tento faktor prosím uvědomovat. Přejdeme konečně do sportu. Jsme tady kvůli sportu jako takovém, konkrétně si povídáme o veganství v silových disciplínách, takže nejprve fakta. Rozdělíme si je opět na dvě skupinky. Nejprve výhody a pak nevýhody, ať jasně, transparentně vidíme, co je dobře a co je takzvaně špatně. Když se podíváme na silového sportovce, a mám tím na mysli obecně silového sportovce, takže nerozlišujeme to, jestli je to kulturista, jestli je to fitnessák, jestli je to vzpěrač, silový trojbojař, jestli je to vrhač, jestli je to třeba boxer, prostě obecně dominantně anaerobně zatěžovaní jedinci. Jaké jsou výhody u takovýchto vegansky sportujících lidí? Za prvé, ta strava, jak už zaznělo, je podstatně lépe a snadněji stravitelná. Ve smyslu toho, že energeticky tolik nezatěžuje. Když mě z hlediska třeba dvoufázových tréninků nic extrémně nezatěžuje, energeticky nevyčerpává, logicky z toho vyplývá, že mám větší potenciál rychleji odpočívat a tedy i na určitých úrovních systému mého těla lépe regenerovat. Druhou nespornou výhodou je přirozeně nastavená vyšší antioxidační kapacita. To samozřejmě neznamená automaticky, že vegani jsou na tom z hlediska příjmu antioxidantů či měřitelné antioxidační kapacity organismu lépe než jakýkoliv jiní či jinak se stravující jedinci. Víme, že máme k dispozici obrovskou spoustu možností v oblasti užívání specifických doplňků stravy i s obsahem antioxidantů, takže ono s tou antioxidační kapacitou je možné hýbat různým způsobem. Každopádně v oblasti stravy jako takové za přirozených podmínek ano, vegani mají mírně výše nastavený příjem antioxidantů, což je u sportovců obrovská výhoda. Už jenom proto, že mám-li silového sportovce, tedy člověka, který se pohybuje nemalou část tréninku v anaerobních zónách, víme, že se jedná o silnou produkci laktátu a dalších produktů či metabolitů našeho metabolismu jako takového. Jde o relativně vysokou zátěž v oblasti oxidačního stresu, na kterou platí pouze jeden jediný metr, a to je kombinace dostatečně rozumného odpočinku s adekvátním přísunem antioxidantů, kde je potřeba ale kalkulovat s tím, co k antioxidantům patří, což je takzvaný princip synergismu, neboli pokud já nastavím příjem antioxidantů ve stravě na nějakou rozumnou vyšší úroveň, tak automaticky počítám s tím, že se synergicky ovlivňují. Já samozřejmě můžu volit stravu, uvedu konkrétní příklad, v podstatě už dneska tady i u kolegy doktora Forsta padl pojem maliny. Maliny jsou zdrojem kyseliny elagové, což je taková zajímavá antioxidační látka, u které mimo jiné bylo zjištěno, že je to antioxidant, který s velkou vervou podporuje odplavování laktátu ze svalů, což sportovci samozřejmě využívají s velkou radostí. Jinými slovy, já jsem schopen v té veganské stravě, samozřejmě v sezónních podmínkách, bavíme se o malinách, navyšovat systematický přísun antioxidantů tak, aby to vedl konkrétním cíleným směrem, být samozřejmě pořád na té platformě synergického působení a ovlivňování. Jinými slovy, suma sumárum, vegani jsou v tomto směru na tom relativně dobře a já na to pak ještě poukážu i v rámci sumarizace těch mých výsledků toho experimentu, o kterém jsem tady zmiňoval. Dále, padl tady pojem diskutabilní acidobazické rovnováhy. Když ji nebudeme, aspoň teď, na tomto okamžiku, což samozřejmě můžeme jít jiným směrem v rámci diskuze jako takové, když ji nebudeme detailně rozpitvávat, faktem je, že pokud ta veganská strava je dobře koncipovaná, tak vede tendenčně ne tak extrémně kyselinotvorným směrem jako v oblasti masožrouctví či konzumace jakýchkoliv živočišných výrobků. A tím pádem přináší toto výhodu, a na ta výhoda samozřejmě koresponduje i s antioxidační kapacitou jako takových, v oblasti rychlejší regenerace, ustabilnění metabolismu jako takové na úrovni nějaké rovnováhy, či chcete-li za předpokladu, že vedu stravu tak, aby ovlivňovala i acidobazickou rovnováhu, tak tím lépe
tím dávám větší potenciál homeostatickým systémům v mém těle, proto aby drželi tu správnou formu rovnováhy, která je už samotným vrcholovým sportem, navíc v silových disciplínách posunuta do nějakých forem extrému. Poslední bod, který tady uvedu jako výhoda v oblasti veganství, je přístup ke stravě. Pokud se někdy v životě setkáte s veganem v oblasti sportu, navíc vrcholového, tak vám garantuju, že jeho přístup ke stravě z pozice nějaké formy kombinace nadšení a vědomostí a znalostí bude na mnohem vyšší úrovni, samozřejmě populačně zprůměrováno, než u neveganů. Prostě tito jedinci jsou si vědomi toho, že se stravují extremisticky a za předpokladu, že tohle chtějí dělat dlouhodobě a systémově, tak vědí, ono to prosím není o víře, oni musí vědět. Oni vědí, že nemají jinou šanci, než vědět o tom první, poslední tak, aby ten jídelníček nastavili co nejlépe v rámci koncepce jeho vlastní metabolické individuality. To znamená, samozřejmě vždycky je to o nějakém experimentování a zkoušení, co funguje a co nefunguje, ale takto smýšlející a stravující se sportovci jsou vždycky systematičtější než jejich okolí, které tímto směrem konkrétně nejde. Osobně to považuji za jednu z klíčových výhod. Podívejme se na nevýhody. Všechno má svoje pro a proti, plusy, mínusy, ano nebo ne. Platí to i o veganství v silových sportech. Úskalí tohoto režimu či způsobu stravování spočívá za prvé v relativním nedostatku takzvaných anabolizujících bílkovin. Převedeno trošku do odbornější mluvy, je to o tom, že vegan v oblasti přirozeného stravování, zatím sem prosím netahám doplňky stravy, kde máme samozřejmě možnost použít proteinové koncentráty, které tady tento problém de facto vyřeší, ale v oblasti přirozeného stravování vegan má před sebou velkou výzvu v tom zajistit dostatek plnohodnotných bílkovin. Takže není to o objemu bílkovin jako takových, je to o jejich plnohodnotnosti, tedy zajištění toho aminokyselinového spektra. To je velká výzva, protože my víme, že až na malé výjimky, kterých je opravdu pár, tedy jsou výjimkami, tak rostlinné zdroje bílkovin jsou takzvaně neplnohodnotné. Tím pádem už takovýto silově zaměřený vegan musí o to pečlivěji kombinovat stravu za předpokladu, že nechce suplementovat proteinové koncentráty, tak, aby zajistil plnohodnotnost bílkovin, což u silových disciplín je x-násobně větší výzva než u vytrvalostních sportů, protože ten problém tam tak velkou roli samozřejmě nehraje. Takže toto je záměrně ten problém uvádím, či tuhle výzvu uvádím na prvém místě, protože patří mezi ty největší. Další výzva, se kterou by se měli vegani správně poprat, je nedostatek, ale často až přebytek vlákniny. Spousta lidí si neuvědomuje jednu věc. A to takovou, že existuje něco, čemu říkáme rovnováha. Ta rovnováha je pojem, který při aplikaci na individualitu, metabolickou individualitu jedince má velmi velkou pružnost úplně všemi směry. Převedu ji na příjem vlákniny. My víme, že nějaké rádoby chytré tabulky tady tvrdí v naší populaci, že pro průměrného dospělého člověka by průměrný denní příjem vlákniny měl být v rozsahu cirka 30 až 35 gramů na celý den, což převedeno do praktické mluvy znamená, že bychom měli sníst, dejme tomu, že minimálně půl kilogramu ovoce a zeleniny za celý den, ruku na srdce, kdo to udělá úplně každý den, kde samozřejmě většinou jsou sportovci na tom trošičku lépe než ta nesportující populace, i když je to tak trochu otázka do diskuze s ohledem na to, jakou kdo má zkušenost s jak širokým spektrem a paletou sportovců. Faktem ale je, že když té vlákniny mám nedostatek, vznikají problémy. Pochopitelně nejprve na úrovni trávicího traktu, z hlediska peristaltiky, střevní mikroflóry, pak se to rozšiřuje do dalších systémů. Když té vlákniny mám přebytek, což většina veganů má, tak je to trošku jiný problém. Jiný problém v tom, že může vznikat, nejenom, že může, ale bohužel vzniká, stavy nadýmání, z toho plynatost, různé diskomforty v oblasti trávení, což u sportovce vůbec není košer. Když mám silově zaměřeného sportovce, já to zaženu úplně do extrému. Představte si, že máte spěrače. Spěrače, je to taková obtížná představa, protože těch spěračů moc není, ale máte spěrače, nebo třeba silového trojbojaře, který se naloží 3 metráky na záda a dělá s tím dřepy. Obtížná představa, ale v
praxi se děje? Ten tlak na dutinu břišní, která poskytuje tlakovou oporu páteři při tom extrémním zatížení, je nesmírně obrovská. A v okamžiku, kdy v těch střevech budou probíhat různé stavy plynatosti a nadýmání, tak si představte, co to udělá. Za prvé se střevama, při tom výkonu, při té zátěži, a za druhé, jakékoliv i ty mikroskopické pohyby ve střevech v rámci této extrémní zátěže se mohou negativně projevit na páteři jako takové. Ano, je to extrém, chápu to, ale mluvím o tom z toho důvodu, že řešíme tady dnes v rámci našeho povídání veganství v silových sportech. A tam je tady toto riziko bohužel reálné. Platí pravidlo všeho moc škodí. Jinými slovy, je dobré si dát pozor na zbytečně vysoký příjem vlákniny a navíc i formu vlákniny, kterou konzumuju. Nemám tím teď na mysli poměry rozpustných a nerozpustných frakcí, ale především to, zda tu vlákninu konzumuju v syrovém stavu, anebo tepelně upravenou. Jde totiž o to, že tepelně upravená vláknina, dominantně ta nestravitelná, nerozpustná, je podstatně lépe stravitelnější, byť ona není stravitelná, aspoň my lidé ji nejsme schopni z důvodu enzymatické výbavy na rozdíl od přežvíkavců zpracovat, ale náš trávicí trakt se chová úplně jinak k vláknině syrové a vláknině tepelně upravené. V tomhle směru je výzva u veganů, aby vlákninu jako takovou dominantně ve svých zdrojích důkladně tepelně upravovali. Posledním velkým problémem či nedostatkem, chcete-li výzvou v oblasti veganského stravování v silových sportech, je nedostatek už zmiňovaných yang tendencí. Tohle se prosím velmi obtížně nahrazuje ve veganství. Fakticky, když to řeknu tak, jak to je, tak s výjimkou potravin, jako je sůl, misopasty a sojové omáčky, které jsou z hlediska nějaké potenciální škály, což když se podíváte na tabulku, kterou asi až tak úplně dobře nevidíte, byť teda máte někteří z vás promítací tabuli blíže, tak jsem si tuhle tabulku půjčil od makrobiotiků, kteří si myslím, že v tomto směru to mají dobře zpracováno, tak existují tzv. Neutrální či energeticky rádoby neutrální potraviny, za které jsou považovány obecně obiloviny, a pak to jde buď jedním či druhým směrem, tedy buď jinovým nebo yangovým v rámci nějaké škály. Opět je to spíše pro obecnou představu. Pro nás je důležité to, že za předpokladu, že vyloučíme ze stravy maso, ryby, produkty moře, živočišné mléčné výrobky a vejce, tak tam vznikne prázdný prostor, který my nutričně a energeticky zaplníme. Zaplníme jej i termicky, ale nezaplníme jej z hlediska yangových tendencí. A vzniká tam ten zásadní problém, který jsem se vám tady snažil trošku přiblížit. Já přijedu na veganskou stravu, jím, někteří žerou a pořád jim v tom žaludku něco chybí. A chybí jim tam ten pocit té těžkosti, tedy té dostředivé tendence, té koncentrující se energetické tendence, který prostě nenahradíte. Na ten je potřeba si zvyknout, tedy z toho vyplývá jedno naprosto zásadní ponaučení či zjištění. Jestliže chcete páchat jakékoliv experimenty, či budete mít jakékoliv tendence, co si nemyslím, že budete, protože ten přechod je opravdu v oblasti silových disciplín velmi náročný. Sám jsem se vyzkoušel a vím, o čem mluvím. Kdyby náhodou kdokoliv z vás měl takové tendence, počítejte s tím, že je potřeba relativně dlouhé adaptace na to, abyste přizpůsobili těmto novým stravovacím režimům jak tělo, tak i samotnou mysl. Protože ty dostředivé yangové tendence prostě nenahradíte. Pořád vám tam bude něco chybět. Jeden zajímavý postřeh. Vrátím se k němu ještě za chviličku v rámci dalšího povídání. Ty yangové tendence mimo jiné znamenají, že mají provázanost s naší emoční stránkou mysli a podporují něco, čemu v silových disciplínách s oblibou říkáme ta správná agrese. Jakmile vynecháte ze stravy maso, mléčné výrobky a vejce, tak mimo jiné budete zjišťovat, že přicházíte o tu zdravou a dravou formu agrese z pozice hrubé síly. A tedy sportovci takto mají tendenci pak tvrdit a prezentovat, že ztrácí sílu a nemají šťávu, nemají tu správnou energii. Je to o adaptaci. Nevzniká to, nebo nepřizpůsobíte se ze dne na den, je to o dlouhém přizpůsobování se řádově u někoho v měsících, u někoho dokonce v létech. Pojďme dále.
Řešíme-li veganství v silových sportech, tak první věc, kterou tady takhle hodím do pléna, a v podstatě tím zase navážu na to, co už tady prezentoval kolega doktor Forst, žijeme v nějakém světě, kde neseme nějakou genetickou zátěž, nějaké genetické dispozice po našich předcích, jsme zasazeni do nějakého prostředí, tedy ovlivňuje nás, sportovce, nejenom genetika, nejenom somatotyp jako takový, s metabolickým profilem, který je zakódován v našich genech, ale výrazně nás ovlivňuje i to, v jakém prostředí žijeme, to znamená teplota, střídání ročních období, vlhkost vzduchu jako takového, emoční stránka. Ovlivňuje nás nutrigenomika, tedy to, co jíme. Jsou to pohyblivé faktory. Se vším je možné hýbat. Tedy celé je to primárně o tom, že hledáme nějaké hranice či mantinely mezi tím, co si neseme do vínku od svých předků, a tím, co nám nabízí proces adaptace. A to je u každého jiné. Tedy opět navážu na to, co už tady opakovaně zaznělo. Není možné cokoliv paušalizovat, byť samozřejmě existují zobecněná pravidla, ale za prvé je nezbytně nutné něco vědět o tom, jakou genetiku mám, jakou genetikou disponuji, od somatotypu až přes různě složitým způsobem prováděná metabolická typování. Musím vědět, jakou zátěž chci snášet, v jakých podmínkách, zda trénuji jednofázově, dvoufázově, jakou stravu do toho nasadím, jakou úroveň regenerace tam budu mít, kde na prvním místě alfou omegou celé regenerace je vždycky spánek jako takový, který ničím nemáme možnost nahradit. A z toho nám vzniká velmi zajímavý guláš, kde, omlouvám se, pro někoho je to guláš, pro někoho je to výzva dětského charakteru, kdy zjistí, aha, tak já tady mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 faktorů, možná 7, 8, 9, 10, a teď si s nimi budu hrát. A budu si s nima hrát a skládat z toho různé obrázky, různé výjevy, různé výsledky. Něco z toho složím, vyzkouším to, zjistím, jak můj individuální metabolický profil na to reaguje, zjistím zpětnou vazbu a budu vědět, ano, je to pro mě dobré, nebo naopak ne, není to pro mě dobré, musím vyzkoušet trošku jiný obrázek a začnu to skládat jiným způsobem. Faktem je, a to vám říkám naprosto otevřeně na rovinu, veganství není pro každého. A teď nemluvím o sportovcích, mluvím o populaci jako takové. Velmi malý zlomek lidí má schopnost přejít na veganství, dlouhodobě u toho vydržet a navíc s plnohodnotně zachovaným zdravím. Příkladů je bezpočet. Když toto vztáhnu a aplikuju na sport, tak ano, víme, máme spoustu zkušeností a zpětných vazeb, že správně vegansky koncipovaná strava skvěle funguje a vyhovuje spoustě vytrvalostním jedincům. A v oblasti silových sportů budete hledat velmi málo příkladů. Jsou opravdu sporadické. Spočítáte většinou na prstech jedné ruky. Já samozřejmě o některých takových vím na základě toho, že než jsem rovnýma nohama skočil do už mnou avizovaného experimentu, tak jsem samozřejmě moje mysl potřebovala znát nějaké vzory a příklady, protože v okamžiku, kdy vidíte, že někdo něco někde dokázal, tak víte, že je to možné. Tím pádem se přesouváte v mysli z oblasti víry do vědění, protože když víte, že to někdo dokázal, tak o to snadnější už pro vás bude jít stejnou cestou, byť ona nemusí být stejná, ale jít za stejným cílem, dokázat buď to samé, nebo ještě něco lepšího. Mluvím-li o veganství v silových sportech, první, co mi takhle napadá, a de facto první, s čím jsem se takto setkal, tak je německý strongman Patrick Baboumien, který relativně nedávno, už podruhé, překonal světový rekord teď přemýšlím, jak to nazvat, protože já ty strongistmeny moc se nesleduju, pro mě už je to moc velká silová úchylka. Každopádně překonal opakovaně světový rekord v přenášení břemen. Mám ten pocit, že tu fotografii, na kterou teďka tady takhle koukáte, tak je záznam z jeho posledního světového rekordu, kdy vím, že nesl na zádech, mám ten pocit, že 560 kg
a uběhl s tím kolem 20 metrů, mám ten pocit. Hezký výkon s tím, že tento jedinec je, mám ten dojem, že už posledních 6 let na ryzím veganství a jeho výkonnost roste. Tedy záměrně ho zmiňuji proto, že to není člověk, který by z masožrouctví přešel na veganství a tu výkonnost nějak buď udržoval, či nějakým způsobem klesla, ale neustále jde směrem nahoru. Takže ty příklady tady jsou, stačí pouze po nich koukat a tím, že žijeme v informačním věku a ty informace jsou dobře dostupné, tak je pouze potřeba koukat na to, ano, existují takové možnosti a tedy za předpokladu, že mám chuť jít touto cestou, pojďme přemýšlet, jakým způsobem. Opět, opakovaně zdůrazním, je to extrém. Není to až tak běžné. Nechci říct, že to není přirozené, protože otázka přirozenosti je zase nastavitelná z hlediska mantinelů, které si takhle stanovujeme ve vlastní mysli, ke kterou de facto přecházím v tomto okamžiku, protože za předpokladu, že chci kalkulovat s veganstvím v oblasti silových sportů, tak první, co bych měl udělat, a znovu opakuju, málo kdo to dělá, a první, co bych měl udělat, je ujasnit si to, jakým způsobem tam upravím, jak ve výživě, tak v doplňcích stravy, které s tím samozřejmě souvisí, tak i v tréninku poměry mezi jinovými a jangovými tendencemi. Zjednodušeně řečeno, aplikováno, jinové tendence jsou ty uvolňující, tedy regenerace, jangové, ty koncentrující, dostředivé, tedy zpevňující, to znamená samotný silový trénink. Tomu samozřejmě odpovídá i samotná koncepce výživy. Když si v tomto udělám jasno, tak bych měl pracovat na své schopnosti se koncentrovat, což možná zní jako naprosto zbytečné klišé. Já trošku tady rozbořím nějaký stereotyp tohoto způsobu myšlení, protože pokud je člověk, který se chce zabývat vegansky silovým sportem, tak vám garantuju, že musí více pracovat se svojí myslí a trénovat i svoji schopnost koncentrace, protože on ztrácí tu přirozenou schopnost vybudit v sobě ty nejhrubší formy síly a agrese, které potřebuje k provedení toho silového výkonu. Je úplně jedno, jestli je sprinter, nebo je spěrač, nebo je kulturista, prostě potřebuje tu základní hrubou, agresivní, pudovou, instinktivní sílu. A tím, že někdo přijde na veganství, většinou klesají hodnoty cholesterolu, od toho se odvíjí samozřejmě tvorba samotného testosteronu, od kterého se odvíjí pocity agrese jako takové, které jsou samozřejmě zesilovány i stravou. Všichni víme, že když sním fláku tu masa, tak mám pocit takové té stabilní hrubé síly. Ve srovnání s tím, když sním nějakou naklíčenou pšenici. Rozdíly jsou tam naprosto jasně dané. A je nezbytně nutné v bodě posledním investovat dostatek času, protože platí svatosvaté pravidlo, nic nejde hned, neboli trpělivost růže přináší. Když nebudu dostatečně trpělivý, nemám šanci dosáhnout adekvátní výsledků, většina lidí to pak na téhle úrovni vzdává. Posuňme se dále. Vzniká opět filozoficky laděná myšlenka či téma, jakým způsobem dosáhnout takzvané metabolické rovnováhy u silově sportujících veganů. V podstatě zkusme tu myšlenkovou koncepci vést následujícím směrem. První, co ve stravě vždycky upravujeme, a to si myslím, že jsou zase informace či know-how typické pro základní školy v dnešní době, tak je poměr makroživin. Za běžných normálních podmínek, pokud se stravujete vegansky, tak vám z té stravy z hlediska energetického poměru makroživin vyjde v oblasti poměru mezi sacharidy, bílkovinami a tuky něco kolem 60:20:20, plus minus. Z mého úhlu pohledu, opět nechci vám tady nějak manipulovat s vaším myšlením, ale je to můj ryze subjektivní úhel pohledu, vždycky začínám u jídelníčku kalkulovat s bílkovinama. Ty jsou pro mě alfou omegou, protože pokud je jich příliš mnoho, je to špatně, pokud klesnou pod nějakou normu, což u veganů je velmi častá tendence, je to taktéž špatně. Jakmile si nastavím poměr či množství bílkovin a udržím jejich kvalitu, což přirozenou stravou za předpokladu, že se nebudu od rána do večera spát robistejkama a sejtanem, tak prostě vám to vždycky bude vycházet mezi 15 až 20% maximálně energetického poměru zastoupených bílkovin. Veganská strava je vždycky bez výjimky vysokosacharidová,
tam se budete pohybovat mezi 60–70% sacharidů za předpokladu či podmínky toho, kolik nastavíte příjem tuku a samozřejmě z jakých zdrojů. Aby to celé mohlo fungovat tak, jak má, tak je nezbytně nutné nastavit si ve stravě správné poměry mezi obilovinama a luštěninama. Opět už i o tomto tady před chvílí byla řeč. Za prvé, začnu od toho horšího, náročnějšího. Chcete-li kalkulovat s těmato směrama, začínejte od luštěnin. Luštěniny jsou úžasnou potravinou, která v sobě skrývá neskutečný nutriční potenciál. Ten je bohužel skrytý hodně hluboko a jaksi skrytý pod několika vrstvama náročných kulinářských úprav, kde, opět zopakuju už tady jednou prezentované, je potřeba je dlouho namáčet, v ideálním případě naklíčit, tam pak to naprosto rezolutním způsobem mění svoji nutriční charakteristiku, což nějakou dobu trvá a stojí to nějakou námahu, takže ne každému se chce. Za druhé je potřeba to dlouho tepelně upravovat. Za třetí je potřeba to umět dobře ochutit, protože luštěniny jako takové, s výjimkou některých gurmánů, jsou relativně chuťově fádní potravinou. Je potřeba s nima umět v kuchyni pracovat. Za čtvrté, když to s nima přeženete z hlediska objemu, tak vám nepomohou ani svatí. Ne, luštěniny jsou zaprvé nejbohatším zdrojem bílkovin, takže pokud já se přejím luštěnin i jakýchkoliv, tak to vždycky odnesou moje střeva z hlediska nutnosti zmetabolizovat tu dávku bílkovin, což je náročné u vyšších koncentrací. Za druhé, málo kdo si uvědomuje, že luštěniny patří mezi nejbohatší zdroje vlákniny. Proto jsou mimo jiné tak nadýmavé. Za třetí, luštěniny jsou fakticky nejbohatším zdrojem antinutričních látek. Když skloubíte tyto tři faktory, tak vám z toho vznikne problém v kuchyni. Respektive, když ne v kuchyni, tak ve střevech. Takže s luštěninama se musí umět pracovat. Takže musíte je umět připravit. A když už je dobře připravíte, tak ta nejhorší věc, co můžete udělat, je držet se konvenční české gastronomie, která v oblasti konzumace luštěnin káže zvěrstva typu čočka na kyselo s kyselou okurkou a bílým chlebem. Špatně na tom celém je to, že máte hrnec čočky, jednu okurku a kousek chleba. Ty poměry by měly být úplně někde jinde. Luštěniny jsou koncentrovaným zdrojem jak vlákniny, tak bílkovin. To znamená, aby neměly na tom talíři převažovat objemově. To si bohužel česká gastronomie neuvědomuje. My neseme v sobě nějaké emoční návyky z hlediska toho, co tady v těchto končinách konzumujeme, plus samozřejmě nějakým způsobem to upravujeme. A vznikají pak bohužel problémy, kde opět položte si otázku, proč naše populace nechce jíst luštěniny. Když se podíváte na jedno ze základních pravidel stravování, racionálního stravování, které káže pestrost a rozmanitost, a podíváte se na to, co jedí nejenom sportovci, ale i nesportovci tady v českých končinách, no zjistíte, že tam s bídou budete hledat nějaké luštěniny. Důvody jsou dva. Za prvé, neumíme s nima pracovat a za druhé, historicky se s náma táhne takové domnění toho, že luštěniny byly v dobách dávných minulých považovány za stravu chudých, protože lidi, kteří neměli peníze na maso a mléčné výrobky, tak dodávali zdroje bílkovin z luštěnin. Nechceme konzumovat luštěniny, byť oni skrývají zajímavý potenciál. Samozřejmě pro ty lidi, kteří je konzumovat mohou, to za prvé zdravotně, a za druhé pochopitelně i chtějí. Jakmile já si upravím ve stravě poměry obilovin a luštěnin, zajistím si množství a kvalitu bílkovin. Tady dám jeden tip. Rostlinná strava, my už víme, obsahuje dominantně neplnohodnotné bílkoviny, navíc ve vazbě nebo s vazbou na antinutriční látky a přebytek vlákniny se tyto kombinace velmi náročně tráví. Takže u veganů bych vřele doporučil, aby určitý poměr toho, co konzumují jako zdroje bílkovin, klíčili, protože bílkoviny v klíčených potravinách jsou podstatně lépe stravitelné než v těch neklíčených. I to spektrum aminokyselin je tam trošičku jiné než v té původní surovině. Dávejte pozor na příjem vlákniny. Obecně u veganů platí, že mají nadbytek, a to je problém, jako u jakýchkoliv jiných živin, když je jich nadbytek. A kalkulujte, buďte kreativní v oblasti přípravy pokrmů.
Protože veganství, na rozdíl od vegetariánství, byť vegetariánství je odnož veganství, tak veganství jako takové neznamená jíst jenom klíčky, kořínky a v podstatě trpět nedostatkem ať už chutí, ať už jakýchkoliv živin. Já v oblasti plnohodnotné veganské stravy můžu pracovat prakticky s čímkoliv, z hlediska úprav potravin jako takových a dosahovat určité formy plnohodnotnosti. Pokud přejdeme do oblasti doplňkové stravy, opět bylo by to povídání na moc dlouhou dobu. Můj osobní pohled na suplementy je takový, že za prvé dnešní doba nabízí naprosto neskutečné technologické vymoženosti toho, jak třeba pracovat ať už s živočišnými či rostlinnými surovinami a vyrábět z nich koncentrované zdroje živin do doplňků stravy, byť tedy v relativně nízkých objemech z důvodu legislativních restrikcí, ale v takové kvalitě, které jsou úžasným způsobem biologicky využitelné a dostupné, neboli tím chci naznačit, že máte-li k dispozici kvalitní suplement, tak on vždycky svojí hodnotou přebíjí to, co se nachází ve stravě, ale musí být plnohodnotně kvalitní, jak z hlediska použité vstupní suroviny, tak i samotné technologie. Nejsem zastánce nějakého užívání přehršle suplementů, většinou razím pravidlo 3 a dost, neboli v rámci nějaké cílené, systematické, dlouhodobé suplementace se snažím držet se maximálně 3 doplňků stravy, a to prosím ne u mě, protože už několik let suplementy neužívám, ale samozřejmě u svých klientů. V oblasti veganství, opět můj pohled je takový, že bych vždycky začínal dodáváním adekvátního množství přírodní formy vitamínu B komplexu, které nesou plnohodnotné spektrum od B1 až po B12, o které už jsme si tady krátce říkali, že umí být z hlediska dlouhodobé veganské stravy trošku problematická z hlediska jejího deficitu. Navíc vitamíny B komplexu tím, že se přímo spolupodílí na tvorbě energie v buněčném metabolismu, z makroživin, které běžně přijímáme stravou, tak v podstatě sám vegan zjistí, že sice rostlinné zdroje jsou, nebo umí být v mnoha směrech zajímavým zdrojem vitamínu B komplexu, ale pro ty maximalistické výkony jsou většinou nedostatkové. Velkou tragédií je používat syntetické formy Bčka, nenesou v žádném případě takový užitek a takový dopad jako jejich přírodní alternativy v podobě třeba extraktů z pivovarských kvasnic. Mluvím prosím o extraktech, ne o sušených pivovarských kvasnicích. To jsou dvě diametrálně naprosto odlišné záležitosti. Na místě druhém bych jednoznačně volil vhodnou formu proteinového koncentrátu. Dnešní veganské či raw směry nabízí zajímavé možnosti v podobě konopných, rýžových či hrachových variant, byť samozřejmě některé z nich tím, že nejsou ochucené, tak jejich chuťová stránka není příliš úplně nejšťastnější, když to řeknu co nejslušnějším způsobem. A opět je to o tom, jakým způsobem zakombinovat do stravy a samozřejmě patřičně ochutit. No a pak vzniká velká otázka do, myslím si, že divoké diskuze, jak to udělat s dodáním či navýšením příjmu některých aminokyselin, což u sportovců, obzvlášť silově zaměřených, zřejmě budou první na ráně větvené aminokyseliny, konkrétně samozřejmě BCAčka, s tím, že zajistit jejich zdroj v rostlinné stravě není problém, ale je problém je zajistit tak, aby byly v lehce nadprůměrné množství nutném pro rychlejší regeneraci a samozřejmě ty vlastnosti spojené s příjmem větvených aminokyselin. To jsou tak, dejme tomu, že základní aspekty toho, čím bych takhle takzvaně okleštil či nastavil bariéry v oblasti veganského stravování v silových disciplínách. V podstatě jsem vám slíbil nějakou sumarizaci experimentu, který jsem prováděl loni o prázdninách s ohledem na čas, který tady běží a to, jak už se netrpělivě vrtíte z důvodu přicházejícího oběda, tak je mi jasné, že je nebezpečné vás zdržovat zbytečnými řečmi, tedy vezmu to stručně a jasně. Za prvé, veškerý postup s dokumentací od A do Z je na webu vysněnápostava.cz. Jednalo se o experiment, kde jsem si řekl, že s ohledem na věk, ve kterém se nacházím, tak tím, že jsem
postižený těmi silovými sporty, tak neměl jsem ani nějakou vnitřní potřebu či tendenci páchat harakiri v oblasti vytrvalostních sportů. Ne, prostě nejsem koncipovaný vytrvalec, ale jsem opravdu silový sportovec se vším všudy. Jediné, co mi z toho vyšlo schopného pro nějaký veřejný experiment, bylo to pokusit se poukázat na to, že je možné jenom pomocí veganské stravy, bez doplňků stravy, jenom pomocí stravování jako takového, za 2 měsíce přibrat 5 kg svaloviny a nějakým způsobem pochopitelně opticky zlepšit svoji postavu, což jsou věci, na které jsem se nikdy nehrál, ale z hlediska toho experimentu jsem si řekl, OK, tak uděláme tady tento směr, ať to prostě je i do očí bíjící. A podmínkou toho všeho bylo to zlepšit měřitelné faktory vlastního zdraví. To znamená, byly tam nějaké krevní odběry, byly tam nějaké měření na biorezonanci, byly tam nějaké měření na samozřejmě bioimpedančních přístrojích, které vyhodnocovaly poměry svalové hmoty a tukové tkáně. Faktem je, že se mi podařilo v nějakém hrubém nástřelu přibrat za 2 měsíce 4 kg svaloviny, sundat asi 2 kg tuku, plus když si ten web pročtete, ať vás tady tím zbytečně nezdržuju, tak de facto se podařilo dosáhnout to, co jsem si takzvaně předsevzal, kde mě dominantně zajímá samozřejmě zdraví v souvislosti se stravováním. To, na co bych rád poukázal. Došlo k tomu, že za 2 měsíce celkově klesl cholesterol, celkový cholesterol, klesla výrazně hodnota LDL frakce cholesterolu, zvýšila se antioxidační kapacita, opět měřeno všechno na základě krevních rozborů, došlo ke snížení hladiny krevního cukru, měřeno samozřejmě nalačno, snížil se krevní tlak, tam ty hodnoty byly kolem asi 105 na 55 plus minus, jestli to správně vylovím z paměti. Co mi udělalo největší radost je to, že klesla tepová frekvence, klidová tepová frekvence, která se pohybovala kolem 45 tepů, což na silového sportovce, když si vzpomenu na to, jak jsem na tom byl před 20 lety, kdy jsem vážil 110 kg a třískal jsem s těžkýma váhama, tak si pamatuju klidovou tepovku kolem 75 jednotek, takže tahle hodnota mi udělala moc velkou radost. Samozřejmě měřily se i další parametry, to, s čím jsem ani nezápasil či zápojil v průběhu toho experimentu, ale byly tam nějaké výkyvy, tak byl metabolismus hořčíku a železa, kde u hořčíku jsem zjistil, že to bylo spíše emočním vypětím z důvodu pracovních povinností. Železo se srovnalo v rámci nějakých 3 týdnů úpravy jídelníčku na základě toho, že prostě jednoduše pouze zařadíte ty správné potraviny, které jsou bohatým zdrojem železa. Byť samozřejmě tam zase nějaká otázka, do jaké míry je dobře biologicky využitelné s ohledem na jejich vazby na různé fytochemikálie, které mají tendenci v rámci našeho metabolismu blokovat vstřebání železa. Tak nebo tak prostě ty hodnoty šly, měřitelné hodnoty a parametry šly tím směrem, který jsem předpokládal a v podstatě tím, že jsem ty výsledky zveřejňoval průběžně, tak to byla určitá jakoby sázka do nějakého rizika, které v tomhle případě vyšlo. Vyšlo pochopitelně konstruktivně. Kdybych to měl zhodnotit subjektivně, což asi bude zajímat sportovce nejvíc, tak logicky, za předpokladu, že něco málo víte o vztahu mezi výživou a sportem, tak došlo ke zvýšení vytrvalosti, což ne, že bych jako silově ražený sportovec nějak potřeboval, ale bylo to třeba příjemné v tom, že jste schopni otrénovat více z hlediska i toho objemového a silově zaměřeného tréninku. Jednoznačně subjektivně vnímaný parametr. Rychleji se odpaloval laktát z hlediska klasického posilování jako takového. To znamená, když děláte dřepy, případně vzpíráte, tak samozřejmě cítíte, jak na tom v tomto směru jste. Jednoznačně pocitově to odpalování laktátu bylo dramaticky výraznější a rychlejší. Nabyl jsem toho dojmu, že z hlediska dvoufázových tréninků, které jsem se snažil takhle koncipovat v rámci celého toho experimentu, tak mi rychleji regeneroval glykogen než v dobách, kdy jsem klasicky živočišné produkty jedl, byť samozřejmě možná v trošku větším nadbytku, než bylo zdrávo. Jednoznačně můžu potvrdit, že jsem měl pod kontrolou svoje emoce, což je zase dáno tím, že když přestanete jít živočišné produkty, tak vždycky do určité míry klesne hladina testosteronu a na něj vázaná agrese. Tím pádem tu sílu
potřebnou pro provádění silového výkonu, je potřeba brát ze zdrojů vlastní mysli, tedy je to o té koncentraci, tak jak už jsem tady mluvil. S tím logicky souvisí fakt, že jsem měl menší pocity svalové anabolizace. Byť za ty 2 měsíce měřitelně došlo k nárůstu objemu svalové hmoty, ale pocitově ta anabolizace neboli to prokrvování svalů a ten pumpující efekt, byť jsem samozřejmě netvrdnul od rána do večera v posilovně, ty posilovací tréninky tam byly velmi, velmi sporadické, tak pocitově to prostě bylo nižší než u klasického masožrouctví a jednoznačně jsem konečně po dlouhých letech ztratil jakékoliv pocity agrese, tím pádem, když je někdo v posilovně naštval, tak jsem konečně neměl tendenci mu... Jo, děkuji za radu. Každopádně znovu opakuju, veškeré sumarizace těchto výsledků jsou na tomto webu, čímž vám poděkuji za pozornost a omlouvám se za trošku delší monolog z mojí strany.